Ale milé dítě, funkce čarodějnice je velmi zodpovědná. Přivolat krupobytí, uhranout dobytek, to není jen tak? Jak by mohla uhranout dobytek, když si plete krávu s krkavcem? Vidíš, vidíš. A co budeš dělat, až přijdou důležitější problémy? Krmení dětí, usazování na lopatu, pečení a tak dále a tak dále. V tomhle oboru je škola nezbytná. Mě to nebaví. Tak. A kdo je tvůj otec? Netopír. Ať přiletí zítra ráno do školy. On prosím ráno spí. Pravda, pravda. Tak někoho požádej, aby u vás doma vyřídil, že budeš 300 let po škole. Oh, baba si přiletěla. Kár, kár. To je ale krasavice. Lesní panovníci, lupiči a loupežníci, teď můžete přilepšit si. A jak? Zlatě 100 dukátů, stříbra 4 vědra a měďáku, kolik chcete, když svou práci provedete. Pojďte sem, pojďte. Měďáky, ty jsou jenom pro ně. A pro vás mám zlato, až potom napřed práci. Co, vy mi nevěříte? O, vy mi vrahouškové, jenom potichu. Jo. Bude z něho dobrá pečeně. Zbytečně se bráníš, Ivane. Do pece tě stejně dostanem. Pěkně si tě upeču na oběd. Ale babuško, já se nebráním. Nebráníš. Znám tyhle věci, jak se dát upéct v peci. Jo, ukaž mi tedy, jak se správně na lopatě sedí. Pec. Drž. Držím. To je dneska mládež, co vás to učí? Vždyť to nic těžkého není. Za tou cestu! Já se smadím! A co máš pašmáky, by ti upadly, co? Zase nebrzdí! Krám jeden! Ukáž! Čapi, ať mám v hlavě mrak. Lej, víc, ať tam není nic. Černý hnák. Tak, teď už ševce nepozná. Zapomeni na něj, na do smrti, tak. Leda, že by našla to, co nikdy nestratila. To by se jí možná paměť vrátila. Ale mámo, přece kdo nic nestratí, to nic nenajde. To dá rozum, ne? To dá rozum? Já. A tu kašičku. Ano. Jí pěkně přisol. Aby nápoj chutnal. Myšičku, tak, kašičku, nabereme kašičku, tak, heulovitá, očvlíme, zamykáme, aby si holka pochutnala, čo, co se křeseš? Holoto šaftovská, zimou mám ti jednu švihnout, aby ses rozehřála, co?
hodím ještě polínko, ať propeče se bok i kolínko. Pak přidám zázvor trochu šafránu, srdce skočí každému gurmánu. Do pece hodím ještě polínko, ať propeče se bok i stehínko. Z jeníčka pěkně tuhé stehínko, podliji máslem jen tak malinko. Temně hučí, pec má stará, temně hučí do noci. Komu hlady vše se svírá, tomu není pomoci. Komu hlady vše se svírá, tomu není pomoci. Temně hučí, pec má stará, temně hučí do noci. Ať jsem bába těsně stará, chci vás s láskou opéci. Ať jsem bába těsně stará, chci vás s láskou opéci. Svařenky, ovar a též kotlety, na svíčkovou zas části támhlety. Pak přidám vejsu listiniánu, srdce skočí každé. Výpečky, řízky, škvarky, bifteky, Heinz, kečup, sůl, pepř, týr a krokety. Temně hučí, pec má stará, temně hučí do noci. Komu hlady vše se svírá, tomu není pomoci. Yeah! A komu hlady vše se svírá, tomu není pomoci. Yeah! Temně hučí, pec má stará, temně hučí do noci. Ať jsem bába těsně stará, chci vás s láskou opéci. Ať jsem bába těsně stará, chci vás s láskou opéci. Ňam, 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 ňam. Zazvonil zvonec, pohádky je konec.